Ahoj, jmenuji se Tomáš Bedřich a dnes bych vám chtěl ukázat rychlou úpravu fotky v softwaru Adobe Photoshop Lightroom 5, kterou můžete použít, pokud nemáte čas na kompletní upravování fotky a hraní si s ní pro každou. Takto připravíte fotku pro export velmi rychle a můžete jich udělat třeba 30 jako já. Takže začneme samozřejmě přepnutím do módu Develop, otevřeme si záložku Basic, na které zmáčkneme automatické tonování. Dále tato fotka potřebuje stmavit expozici, aby se lépe hodila do původního prostředí koncertu. Dále zvýším kontrast a potřebuji vyvážit bílou, takže použiji nástroje kapátko a vyberu neutrální šedou v celém obrázku. Vidím, že zpěvák má trochu modrý obličej, takže ještě ručně upravím vyvážení bílé, přidám lehce teplotu barev nahoru, bezva. Dál kontrast ještě trochu zvýším a přesunu se do křivek na chvilku, kde zvednu s výrazným bílou a křivku lehce prohnu do esíčkovitého tvaru. Tak, nebojím se toho. A spodek zase na druhou stranu. Tím udělám ještě vyšší kontrast, aniž bych ovlivnil střední tóny. Bezva. Vrátím se zpátky do záložky Basic, kde si teď pohraju s nasycením barev. Trochu přidám nasycení, jenom malinko. A samozřejmě živost, která mě ovlivní celkovou barevnou náladu ve fotce, také přidám a to už můžu víc. Bezva. Dále hýbnu s posuvníkem Clarity směrem doprava, abych udělal fotku hlubší, ostřejší a výraznější. Tak samozřejmě vyzkoušejte, co posuvník dělá. Tím jsem spokojen s barvami, budu pokračovat ořezem. Zapnu si nástroj ořezu a chci se zbavit této hlavy vlevo dole a možná i toho mikrofonu. Uvidíme, jak to vyjde. Každopádně chci, aby třetina pravá horní byla na zpěvákově obličej nebo alespoň blízko a aby byla vidět kytara. Takže trochu zmenším ořezovou oblast a přidám natočení, čímž fotce přidám jakýsi akčnější vzhled, charakter. Trošku šoupnu dolů. Zkusím potvrdit enterem. Myslím, že takto je to dobré. Dál budu pokračovat záložkou Detail, kde nastavím zostření a vyhlazení šumu. Začneme s zostřením, kde napřed nastavím nějaké průměrné hodnoty. Vyberu si oko fotografovaného subjektu a koukám, jestli se mi neprojevuje u náhledu šum. Tady už je ho moc, takže vrátím trochu zpět. Bezva. Zvětším detail. Tak. A podržím klávesu Alt na klávesnici a vyberu zostřované hrany. Samozřejmě chci primárně zostřit zpěváka, jeho vlasy, oči a podobně. Takže takto mi maska bude asi vyhovovat. Zkusím. Super, jsem spokojen. Dále si dám náhled na nějaké místo, kde je plocha. Tmavá, světlá, to je jedno. Spíše tedy v mém případě tmavá, protože moje zrcadlovka produkuje více šumu v tmavých místech. A použiju nástroj redukce šumu, který táhnu tímto posuvníkem doprava a nechce to opravdu jemně nepřehnat. Vidím, že šum trošku mizí, takže nastavím redukci šumu třeba takto. Zároveň, protože chci zpěvákovi rysy zachovat netknuté, filtrem redukce šumu zvýším detail, aby mu neredukoval tento filtr strukturu vlasů. A trochu zvýším kontrast, aby se aplikoval pouze na plochy s malým kontrastem. Tak, tímto bych byl spokojen a myslím, že fotka je hotová.
klávesou zpětného lomítka se můžu podívat, jak vypadala před úpravami. Tak samozřejmě velký rozdíl a myslím si, že k lepšímu. Takže děkuji vám za zhlédnutí tohoto tutoriálu a dejte mi vědět do komentářů, jak jste dopadli při úpravě vašich fotek. Budu se těšit na vaše ukázky.